Za prvé, v systému obsluha nastavte jako administrátor položky menu. Založte PIN pro obsluhu a zvolte, zda bude mít přístup do administrace nebo jen do obsluhy. Jako správce budete mít přehled o tržbách obsluhy podle jména a přihlášení do systému. Nastavte stoly a místa, například stůl 1, bar, výdejní pult. Stoly můžete v systému blokovat, zapínat a nebo vypínat. Systém dovede generovat QR platby přímo podle útraty. Zde nastavte účet, na který chcete platby přijímat. Zde máte přehled tržeb v čase. Zvolte, který den, týden, měsíc a nebo rok vás zajímá. Tržby můžete exportovat v souboru XML do daňového systému. Zde je také seznam vystavených dokladů. Export tržeb je možné přizpůsobit dle potřeb. Poslední menu je inventura. Zde je podrobný přehled všech vydaných položek z menu, které obsluha zadala do své karty. Všechny vydané položky si můžete exportovat v CSV. Inventuru tak máte hotovou během pár minut. Nyní přejdeme na kartu obsluhy. Obsluha na tabletu anebo mobilním telefonu vybere stůl, který obsluhuje. Z menu jen vykliká položky, které si zákazník vybral a v případě, že si vybral také z jídel, odešle požadavek ihned na displej do kuchyně. Do kuchyně tak ihned přijde zvukové upozornění na novou objednávku, na které je vidět číslo stolu a objednané položky. Poslední přijatá objednávka také neustále bliká. Až je objednávka připravená k výdeji, odešle kuchyně tuto informaci na kartu obsluhy. Nakonec už jen platba. Obsluha vybere stůl, který platí a zvolí formu úhrady. Účet může u stolu také rozdělit. Vybere hotovost, kartou, anebo zvolí platbu přes QR kód. Po zaplacení systém vytvoří společnou anebo rozdělenou účtenku. Nakonec potvrdí, že je zaplaceno a stůl se uvolní. Zde je náhled obrazovky na tabletu, když budete systém využívat například u výdejního okénka anebo různých gastronomických akcí. Budete tak mít ovšem přehled a nic vám neunikne.